Vrchní soud v Praze v úterý ukončil soudní líčení v kauze střelby opilého strážníka Pavla Koblíška z Vysokého Mýta před tamní diskotékou před Vánoci 2014. Soudce vyřknul rozsudek 15 let vězení. Tedy dopustil se jednání, které bezprostředně směřovalo k tomu, aby jiného úmyslně usmrtil, spáchal takový čin na dvou osobách v úmyslu trestný čin spáchat a odsuzuje se k souhrnému trestu odnětí svobody v trvání 15 roků. Paradoxní přitom je, jak rozdílné názory soudů v české justici mohou být. Krajský soud v Hradci Králové totiž extrážníka Koblíška obžaloby nejprve zprostil. Po vrácení kauzy vrchním soudem udělil obžalovanému podmínku. Je zvláštní věc, když je tu rozpětí od zproštění po 15 let. Před Vánoci roku 2014 se Pavel Koblížek se svým bratrem snažili dostat zadarmo do klubu Bratrů svobodových. Vstup si chtěl vynutit průkazem městské policie, jenže nebyli vpuštěni. A tak došlo na odplatu. Já jsem nepustil, jak jsem naštvaný a při východu z diskotéky jsem Strážník v silně podnapilém stavu utekl, později začal pálit z legálně držené zbraně. 21-letého Radka zastřelil, o 2 roky staršího Lukáše těžce zranil. Podle otce obou bratrů, Romana Svobody, má velkou zásluhu na dotažení kauzy k soudu zmocněnec rodiny, právník Jelínek. Ta dřina se vyplatila, že konečně se našla spravedlnost, protože to zproštění bylo absolutně nestravitelné. Spadl mi kamen ze srdce, mám začal z toho brečet. Jsem šťastný, aspoň něco brachu to nevrátí, ale konečně se ukázala spravedlnost. Verdikt Vrchního soudu v Praze je pravomocný. Pavel Koblížek může podat dovolání, to ale nemá odkladný účinek. David Langer, Orlický net.